A nyní, dámy a pánové, čeká druhá část, to znamená, potřebujeme ty fotky dostat z databáze. Jaký je princip? Potřebujeme ty fotky dostat z databáze skrz IDčko toho daného uživatele. Jinak řečeno, že když se přihlásí McGonagallová, která u mě má IDčko 2, tak potřebuje jenom fotky, které se tam nahrála McGonagallová. To znamená, že v databázi jsou nebo mají user ID 2. Když se tam přihlásí Snape, který má u mě v databázi číslo 8, tak potřebuji všechny fotky, které u sebe mají IDčko nebo user ID 8. OK? Doufám, že to dává smysl. Pojďme se na to podívat. Jako první, já bych si udělal tu samotnou metodu. To znamená, půjdeme do classes, půjdeme do image a tady máme nyní jednu metodu insert image, to znamená vložení obrázku. No a my si uděláme další a bude to o tom, že chceme získat všechny obrázky přes to ID toho uživatele, OK? Takže si dáme public static function, já když tak tohleto zajedu, abych vám to mohl zvětšit, takto. Nazveme to get images by user ID. Je tady možná trošku zavádějící, že já to nazývám images, protože pokud tam ten uživatel bude mít jenom jeden ten obrázek, tak se pochopitelně vrátí jenom jeden, ale budeme předpokládat, že jich máme víc, takže get images by user ID. Myslím si, docela vypovídající název. Zase si můžete na to napsat komentář, tak jak jsme si to ukazovali. Já je kvůli přehlednosti sem psát nebudu a let's go. Nezapomeňte, řešíme všechno přes PDO, to znamená, zase si to krásně všechno zopakujeme. Věc číslo jedna. Pojďte vytvořit SQL dotaz. To znamená, je to select. Dává to smysl vyber, to znamená vybíráme. Není to update, protože neupdateujeme, není to insert, protože nevkládáme, není to delete, protože nemažeme, ale select, vyber. Tak, a co chceme? Chceme, aby to vybral sloupeček image name. Já jsem si tady všechno v databázi promazal, ale když půjdu do image, tak vidím, že tady mám image name, jo? To je ten vygenerovaný img, pomlčka, číslo, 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 tečka, číslo, číslo a tak dále. Takže to je ten sloupeček, který nás zajímá. A tyhle ty názvy my chceme, jo? Všechny ty, co patří tomu danému uživateli. Takže select image name from, teďko musíme říct, jaký tabulky, ta se jmenuje image, protože tady už u mě vidíte, že se skutečně jmenuje image, jo? Z tyhle ty tabulky, to vem. A teďko takhle by to vlastně vybralo úplně všechny, ale my chceme where user ID, což je název toho sloupečku, že jo? No, vzpomínáte, zase ukážu. Tadyhle vidíte user ID, to je to IDčko toho uživatele, které tam propisujeme. Super. No a teď tady nechceme doplňovat konkrétní hodnotu, takže doplníme dvojtečka user ID. Nezapomeňte, že už se tam napíšou otazníky, ty jsme dělali v tom majskli. Když jsme se to předělali na PDO, tak jsme říkali, že tam se to píše takhle přes tu dvojtečku. A tuhle tu hodnotu s tou dvojtečkou musíme nahradit konkrétní hodnotu. Takže kde user ID se rovná třeba dvojice, což je u mě tam McGonagallová. OK? Dobrá, SQL dotaz máme. Potom jsme dělali STMT. A STMT bylo vlastně o tom, že se posíláme connection. Takže zase si tady napíšeme, že budeme přijímat, já to napíšu CONN opět. Jo, prostě connection, takže to CONN mi prosím tě na tom zavolej prepare a pošli tam to SQL, jo, to je ta příprava na to odeslání. Takže připoj se prosím tě do databáze, zavolej mi, nebo na připojení do databáze mi zavolej metodu prepare, která tam je a hoď tam ten SQL dotaz, jo, tenhle ten, aby se to něco vybralo. Ale ještě jsme to neprovedli. Protože vy musíte tuhletu hodnotu v tom SQL dotazu, neboli tady, neboli v tom STMT, nahradit tou konkrétní hodnotou. Takže, jestli si vzpomínáte, zase můžeme se podívat do předcházejících souborů, tam jsme to všechno našli. Takže vůbec si s tím nelámte hlavu, jestli si to nepamatujete. Takže, bint value. A teď, jako první to po vás chce, co chceš nahradit? No, já chci nahradit to dvojtečka user ID, proto se tam píše ta dvojtečka, aby to bylo identifikovatelné, protože podle čeho jiný, aby jsme to identifikovali. Protože user ID je jenom má název sloupečku, že jo. Tak, teď musíme, co bude ta konkrétní hodnota? Hele, tu já ti sem pošlu, jo, to bude to IDčko toho uživatele, takže user ID. A tohleto user ID, nezapomeňte, že jsme v metodě, takže to píšeme obecně, a tohleto user ID, co já ti sem pošlu, třeba dvojku, tak mi prostě propiš sem a nahraj to za to user ID. A já budu ještě tak hodný, že ti pomocí PDO param, řeknu, že je to integer. Takhle hodnej na tebe budu, kámo.
No, vidíte, PHP je úplně šťastný, blahem. No a to je vlastně celý, protože my tady nic jiného nenahrazujeme. Nikde nemáme dvojtečka něco, jo? Jenom ty dvojtečky nahrazujeme, takže to máme. No a potom uděláte stmt. No a exekutneme to. Execute. Jo, to znamená, tohle je to skutečné provedení. Protože tady jsme už tenhle ten user ID nahradili konkrétní hodnotu tímhle tím user ID, který sem přijde do té metody. OK? Až ji teda zavoláme. Takže to exekutneme a teďkon já si tady dám třeba takhle images. To je proměna, kterou si nazvete jak chcete, to už s tím nemá nic společného. A teďkon já řeknu, prosím tě, v tom stmt, až to provedeš, tak já bych rád z toho získal ty data, uložil je do images. To znamená, rád bych získal tyhle ty image name, jo? Ty názvy, které tady budou. Já to jak říkám, já to mám všechno vymazaný, takže stmt a dáme fetch. Ne fetch, all. A teď my ještě, aby se nám to nevrátilo jako klasický pole, tak my chceme, aby se to vrátilo jako asociativní pole, aby tam byly ty popisky. Takže si dáme PDO, dvojtečka, dvojtečka, fetch, asoc. Jestli chcete, můžete si otevřít tu tabulku, kde jsme to PDO řešili, tam všechno tohle to máte. Takže sem by se nám teď měly vrátit všechny ty obrázky, respektive ty jejich názvy, ty dlouhý. No a tady dáme return images, jo, takhle mi to vlastně udělají. Tak, super. Tyhle řádky by se rád dali napsat do jednoho, ale já to nechám takhle, že je to jasně a přehledný. Dobrý, super, takže funkci máme, myslím, že s ní můžeme být spokojený, máme SQL dotaz, který na základě IDčka vybere všechny názvy obrázků, potom to tadyhle musíme připravit, potom tam nahradíme to user ID konkrétní hodnotou, to děláme tady, pak už máme všechno ready, takže to SQL můžeme, který je v tom stmt, že jo, tady vidíme, tak to stmt můžeme execute neboli provést, no a z toho provedení, z toho stmt si vytáhneme všechny data, které se nám vrátí, protože je to select, že jo, tak se nám vrací data a řekneme, že je to asociativní pole, ulož mi to do images a vrať mi to, jo, vytáhni mi to, vyplivni mi to ven. No, takže jsme spokojení. Super, takže takhle vypadá naše metoda a v následujícím videu tu metodu budeme muset použít.